Ale Magic Diamond už zdá se mi je ve startovních boxech, takže pouze dvojice koní, Lady Record a Cesarius. Lady Record byla zavedená jako poslední s osmičkou Cesarius s jockeyem Adamem Florianem. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl úvodní dostih dnešního programu ceny jatky Český Brod rovina třetí kategorie na 1400 metrů pro dvouleté nezvítězivší koně odstartován. V nejlepší start měl Rabbit Zaustar, který se pod Jaroslavem Línkem ujímá vedoucí pozice na druhé příčce. Začíná dostih Boy Scout, na třetí je tam pak Lady Recorder, čtvrtý následuje Cesarius, na páté pozici Archibald a zadní části pole pak jsou Klisny Magic Diamond a Salt Mix, ale Magic Diamond ta je teď hodně daleko za polem, takže má ztrátu nesčetných délek v době, kdy ostatní aktéři už točí do oblouku před cílovou rovinou v čele dostihu Rabbit Zaustar. Od startu ve vedení na druhé pozici je tam v první stopě u bariéry Lady Recorder, na třetí příčce pak následuje vnějškem posouvaná Salt Mix, čtvrtý je Boy Scout, na páté pozici následuje Cesarius, šestý Archibald a daleko vzadu sedmá Magic Diamond. Koně ve finiši posledních 600 metrů dnešního úvodního dostihu ceny jatky Český Brod stále v čele dostihu dres Rabbitu Trhový Štěpánov a červená čapka, to je na vedoucí pozici Rabbit Zaustar, ale z nějšku útočí dvojice Lady Recorder a Salt Mix. U bariéry se snaží vylepšit si pozici Boy Scout, ještě přichází i Cesarius, nicméně teď je to Salt Mix s Lucí Fialovou, která přebírá vedoucí pozici Lady Recorder o půl délky, druhá, kdo přijde ze zadu, zdá se, že nikdo, a Salt Mix vítězí v úvodním dostihu před Lady Recorder, třetí Boy Scout, čtvrtý Rabbit Zaustar a na pátém místě Cesarius. Viděli jsme úvodní dostih dnešního programu cenu jatky Český Brod, zatím neoficiálně v tomto dostihu splnila roli favoritky debutantka Salt Mix, startovní číslo 7 v sedle s jezdkyní Lucí Fialovou. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech cíli úvodního dostihu. První místo číslo 7 Salt Mix, druhé místo číslo 5 Lady Recorder, třetí místo číslo 4 Boy Scout, čtvrté místo číslo 3 Rabbit Zaustar, páté místo číslo 8 Cesarius.